Já vás zdravím, dnešní video je určený všem lidem, kteří trápí náběh na karpální tunel, bolest v zápěstí, maravenčení prstů, bolení ramen a s tím souvisí celá problematika vlastně karpálního tunelu. Řeknu, co je karpální tunel, co není karpální tunel, jak to řešit, jak to protáhnout, co dělat, když vás prostě bolí zápěstí, prsty, čím je to způsobený. Takže začnu jenom tím, čím je to způsobený, v čem je problém a potom jak to odstranit. Budu rychlá, nechci vám tady dělat přednášku o tom, co to je, ale jak to řešit. Takže co to je? Karpální tunel. Tadyhle máme takový šlachy. My, když hodně pracujeme u počítače, tu ruku máme v takovémhle postavení, klikáme, máme různé věci, které furt držíme v ruce a ta ruka jakoby zalomená. To není pro naši ruku vůbec přirozený. Vy jste takhle 8 hodin a vlastně klikáte. Velice častý problém lidí, kteří pracují v kanceláři. Akorát, že problém není jenom v tom, že vy máte přetížený vlastně jakoby karpál předloktí. Problém už začíná v tom, že vy máte špatně postavený rameno a špatně postavený záda. A ono se to pak veze. Ono to začíná tím, že vás třeba někdy bolí tadyhle vlastně pod lopatky, a to rameno se vám stáčí takhle dovnitř a vy takhle pracujete a klikáte. Tu chvíli, když se vám to rameno vlastně dostane do vnitřní rotace, tak tadyhle už začíná právě problém, který souvisí s tím karpálním tunelem. Takže vás sice bolí jakoby zápěstí, ale ta primární příčina je tady v rameni a samozřejmě máte přetížený předloktí. Takže jak to řešit? Důležitý je mít i správně nastavený pracovní místo, aby se vám to rameno nedostávalo vlastně takhle dovnitř, jo? To znamená rameno tlačit dolů, lokty mít u těla, pracovat tímhle způsobem, abyste nedělali tenhle ten zbytečný pohyb ramení. Vysvětluju v jiném kurzu, jak si nastavit místo a tak dále. Jenom jsem vám chtěla říct, že bolest karpálního tunelu, nebo celkově bolest šlach, náběh na karpální tunel, není jenom v tom, že vy máte problém tady, ale ono to je i komplexnější, vychází to vlastně z vašich ramen a vašich zad. Takže co dělat, jak si ulevit od bolesti a tak dále a tak dále. Začnu tím prvním nejjednodušším cvikem, je, že vy si kleknete a ruku si vytočíte tímhle způsobem. Jo, opravdu se snažím mít natažený prsty, rameno tlačím dolů a rameno, loket, zápěstí je v jedné linii, jo? Takže nejste takhle, nezvedám to rameno, mám ho jenom hezky takhle pod, jo? Tak, a já se nadechnu, dlaň mám přilepenou co nejvíc podložce a mírně jdu vlastně tím ramenem a předloktím dozadu. Loket je propnutý. V tu chvíli, kdy já tohle udělám, tak vy cítíte intenzivní tah, ostrou bolest právě tady v tomhletom předloktí, jo? Můžete cítit i tah v prsteníčku, velice intenzivní ostrá bolest, je to nepříjemný. Jo? Doporučuju i tu ruku vytočit takhle tímhle způsobem, jo? Že vy třeba tu ruku dáte jenom takhle, vy už ji nedotočíte tímhle způsobem, protože nejvíc přetížená šlacha je právě tady a pak je druhá tady. Jo? Takže proto si vytočit takhle co nejvíc tu ruku a držet. Nadechnu se s výdechem, chvíli si v tom vydržím, držím, pouštím, vyklepnu, jo. To je první cvik, jo, takže pětkrát, nádech, výdech, protlačím, vydržím, vyklepnu. A zase nádech s výdechem, rameno tlačím dolů, tlačím si do podložky, teď si protahujeme vyloženě předloktí, tak. Druhý cvik, který vám s tím pomůže, je, že vy tu ruku otočíte dlaní do té podložky. Jo? Takže zase prsty mám hezky natažený. Tak, ruka, rameno, loket, zápěstí je v jedné lajně a já se snažím, jo, vyloženě položit tu dlaň do té podložky a propnout ruku v lokti. V tu chvíli, kdy to udělám, tak vy cítíte právě intenzivní ostrou bolest tady a tady, zase je to nepříjemný, bolí to, takže vy když i tu ruku dáte jenom takhle, jo, že vy tu ruku, tu dlaň nepoložíte na podložku, i to je intenzivní, jo, cítíte vlastně tady v této oblasti. Takže cíl je dostat to zápěstí a tu dlaň na podložku s propnutým loktem, jo, takže držím, pustím.
Ukazuju to na pravou, protože to necvičte na obě dvě ruce. Jo? Většinou máte na jakoby náběh na pravý ruce, jestli jste praváci, ale může vás bolet i ta levá. Ale necvičte to na obě dvě ruce, cvičte to jenom na jednu. Tak. Povolím. A naposled. A povolím, vyklepnu, jo. Furt si dělejte i takovýhle kroužky, jo. Můžete i propínat vlastně takhle ty prsty. Vy, když si vemete jenom takhle ty prsty a otočíte je tímhletím způsobem, cítíte intenzivní tak právě tady v této bolesti. Tak a jak jsem řekla, že to souvisí i s ramenem a s vaším prsním svalem, tak teďka se budeme věnovat, jak si právě uvolnit tady tuhletu oblast. Vy si lehnete na podložku, ruku propnete, rameno, loket, zápěstí je zase v jedné lajně. Tak, položíte si hlavu a jen se vlastně takhle přetočíte. Jo, hlavou máte položenou, nadechnete se a s výdechem tlačíte rameno do podložky. Jo, vydržíte si 5, 4, 3, 2, 1, přetáčím vlastně zpátky. Jo, nádech s výdechem vlastně. Se přetočím, tlačím rameno do podložky, hlava je volně a povolím. Tak a teďka ruku si zvednete lehce nahoru a stejný princip, jo? Takže přetočím se, hlava je uvolněná, nádech s výdechem stlačím do podložky a povolím. Tak a ještě jednou naposled. Nádech s výdechem, zatlačím rameno do podložky, držím. A povolím. Tak a další věc, kterou vám poradím, je zase tenhletem takováhle osmička. Pořiďte si, je to super na ramena, na krk, na předloktí, na lítka. Jo? Takže vy si tu osmičku vezmete a dáte si ji přesně sem tadyhle do takové jamky, jo, pod ramenem dáme takovou jamku a já si na ní lehnu, jo, a teďka jednu nohu mám pokrčenou, druhou mám nataženou a já si jezdím tou osmičkou hezky takhle na tom rameni, jo, jdu na rameno, můžu jet až i na biceps, jo, a jedu. Tím si uvolňujete to rameno, ale cítíte, jak se vám třeba brnějí prsty, prokrvujou se, jo? To rameno je strašně důležitý, protože tady máme celou inervaci té ruky, jo? A jedu si. Takhle si i vytáčím tou rukou, jo? Že vlastně palec dolů, palec nahoru. Tím si uvolňujete rameno pěkně a povoluje se vám předloktí. Jo? Je to důležitý nepodceňovat. Tak. A to stejný, tímhle způsobem si můžete uvolňovat i právě tohleto předloktí. Takže vy si lehnete. Je to lepší dělat v leže, jo? Takže rameno je úplně volně, vy jste jakoby takhle. A teďka jedete. Jo? Jedete si po celý délce toho předloktí, můžete vytočit, jo. Je to taková forma automasáže. Tohle byly cviky na to, abyste si uvolnili vaše zápěstí, vaše předloktí a vaše rameno. Tím, když vy si začnete protahovat i ty ramena, hrozně moc se vám zlepší to prokrvení té ruky, proto to děláte. Zlepší se vám i to postavení toho ramene, potom to nebude takovej problém vlastně pro vaše ramena, záda a